A na startu Jiří Merta, SDH Brušper. Pojď, lakej, ještě kousek, pojď! A pojď, zabrali! A 8. června první kola Moravskoslezské ligy. A 14. září 13. kola Moravskoslezské ligy mladých hasičů. Pojď, Pojď, zaber. Já poprosím Norberta Mertu, kdy přišel do paní startovné za tím variátoři. Tak to máme v pořádku. Tak a výsledný čas 4 minuty 1:51.